komentuješ, odpovídám. Tenhle ten formát už jsem slibovala před nějakou dobou a teďka jsem se k tomu konečně dostala, takže dneska si probereme nějaký komentáře, na který jsem třeba ještě neodpovídala a který mi stojí za zmínku ve videu. Nebude jich teda moc, kvůli tomu, že já je budu jako dost rozebírat, respektive hodně budu rozebírat jeden, který je jako úplně extra ultra výživný. Tak na to se těším a myslím si, že to opravdu stojí za to, aby jsme si jako o tom nějak jako něco pověděli. Já vám teda ještě nejdřív řeknu takovou omáčku k tomu. První komentář se vlastně týká mýho úplně prvního videa Drzí Lilien, kde jsem teda zmiňovala, že Monberg Viena mi přijde jako takovej rozmazaný zpratek, já nevím, já jsem se na to videjko už znova nekoukala, ale mluvila jsem tam teda o tom, že furt jako říká, že snáší konstruktivní kritiku a když jsem jí napsala jeden negativní komentář, tak mě hnedka zablokovala. Tak jsem tam mluvila tak jako o kritice jako celkový a říkala jsem, že teda na to, že mi přišla jako docela rozumná ženská, na to, že se taky docela prezentuje, že už teda má něco za sebou, tak se zachovala velmi dětinsky. No a na to mi napsala nějaká jí kámoška, taky youtuberka, to asi pochopíte z toho komentáře, nějaký teda jako svůj názor. Já vám nejdřív teda přečtu úplně celý ten komentář a potom budu číst jednotlivé části a budu se k tomu vyjadřovat. Takže Lucie Šafránková mi napsala. Ahojky Lil, myslím si, že tohle jedovatý plivání je známkou obrovské zášti vůči úspěšným youtuberkám. Na paškál si bereš jen ty velké. A následná chvála na jiné je dle mého názoru jen alibismus. Snažíš se zviditelnit braním velkých men do úst. Podle mě jsi královnou hejtrů, protože ne jednou jsem si všimla, že hostuješ na kanálech či profilech a ráda se pustíš do vyhrocených diskuzí. Ovšem toleruju to a nevyčítám, jen píšu svůj postřeh a pohled na věc. To je tvůj svět a tvoje věc. Jen mi nepřijde fér, že ostatní musí tolerovat tebe a tvůj způsob jednání a ty netoleruješ to stejné u jiných. Například já si myslím, že je naprosto v pořádku mazat negativní komentáře a blokovat negativní lidi. Já třeba konkrétně na svém kanále nic takového netoleruju. Ano, mám sluníčkové odběratele a sluníčkové komenty, protože to dělám pro ty, kterým se to líbí a pro které je to inspirace a ti ostatní mě nezajímají a nepotřebuji je a nepotřebuju ani žádnou konstruktivní kritiku, ani žádnou kritiku. Bez pardonu vytěsňuju všechny negativní lidi ze svého života a věř, že je mi dobře. A to bez ohledu na to, jak slušně to kdo napíše. Nelíbí se ti, nekoukej a jdi dál. Ostatně ani já sama nemám potřebu někoho kritizovat. Dnes je to obrovská výjimka a to jen kvůli tomu, že Laru znám osobně a co o ní říkáš není pravda. Jen se ti dotklo, že tě blokla, aby si ji nadále nenegovala den. A já bych udělala to stejné. Neměla bych náladu se s tebou přijít. V momentě, kdy kritizuješ, už nejsi přínosem a tak jdeš z kola ven. To je hold život. Doufám, že moji výjimečnou konstruktivní kritiku přijmeš s nadhledem a něco si z toho i vezmeš, když jsi na kritiku takový odborník. A nebo mě pouč o tom, že to je útok nebo cokoliv jiného. Takže k tomu se dostaneme. Já jsem jí teda tam psala, že jako děkuju za velmi podnětný komentář a že o tom natočím video. Už je to teda nějaká doba, jak říkám, než jsem se k tomhle videjku dostala, tak jako uplynula nějaká doba, ale myslím si, že pořád je to docela aktuální, vzhledem k tomu, že ten komentář tam pořád je, ty videa tam jsou, takže jako proč ne. A pak se mě tady teda zastávala nějaká holčina, která se jmenuje Zuzana Pecharová a psala tady, že ahoj, má to hlavu a patu, žádného plivání jsem si nevšimla. Takže za to teda děkuju za zastání. No a teďka se teda pustíme do rozboru toho, co mi teda napsala. Už teda první věta. Ahojky Lil, myslím si, že tohle jedovatý plivání je známkou obrovské zášti vůči úspěšným youtuberkám. Já už jsem možná i někde říkala, anebo prostě to tak beru, že někdo to tak může brát a jako fakt celkem to chápu, že to někdo tak bere, že prostě a tak jako ta říká něco negativního, tak závidí. Ono jako člověk, když řekne v podstatě cokoliv negativního na youtuberky, tak hnedka závidí, takže se nedivím, že někomu přijde jako zášť a závist jako to, že já prostě vyloženě si někoho vezmu takhle jako do videa a otevřu si na něj jakoby hubu takhle, to jako tomu já se ani nedivím, takže jako takovejhle názor prostě podaný jakoby myslím si, že tohle jedovatý plivání je známkou obrovské zášti, to já jako beru, to prostě
takhle jako celkem jsem s tím smířená, že takhle to některý lidi budou brát. Na paškál si bereš jen ty velké. Je to z toho důvodu, že já jako už jsem to říkala v tom videjku, teďka jak jsem dělala mý oblíbený youtubery, tak já jako hlavně znám ty velký, jako já neumím moc hledat jakoby menší youtubery nebo prostě ty s těma méně odběratelema, a když nějaký znám, tak s nima vesměs jako nemám nějaký extra problém. Víte, že v Drzí Lilien třeba komentuju prostě takový nějaký všeobecný věci, takže kdyby nějaká z těch všeobecných věcí, prostě který mě štou, se týkala třeba nějakého z těch menších youtuberů, anebo to, co komentuju u těch větších youtuberů, taky se objevil u nějakých menších youtuberů, tak to klidně řeknu, jako já s tím nemám problém. Já mluvím jak všeobecně, tak mluvím i na youtubery, takže to opravdu není o tom, že bych si brala jako velký youtuber do pusy, jako aby jako, já nevím, jsem se nějak jako zviditelňovala. To je prostě kvůli tomu, že já vlastně tyhle ty lidi prostě vidím nejvíc. A následná chvála na jiné je dle mého názoru alibismus. Nepovažuji to za nějaký alibismus, prostě je to tak, jako někoho pochválím a někoho zkritizuju. Myslím si, že tak je to jako běžně v životě a hlavně můžu jednoho konkrétního člověka jak pochválit, tak i zkritizovat, takže jako já v tom žádný alibismus nevidím. Podle mě si královnou hejtrů, protože ne jednou jsem si všimla, že hostuješ na kanále či profilech a ráda se pouštíš do vyhrocených diskuzí. Tak já bych neřekla, že jsem královna hejtrů, já se nepovažuji vůbec za hejtra, ale už než jsem začala s YouTubem, tak jsem se účastnila různých internetových diskuzí, to jsem ani jako snad nevěděla, že nějaký YouTube vůbec existuje, že jsem na to ani nekoukala. A vždycky, když se tam lidi bavili o nějakých jako mainstreamových tématech a vždycky si tam jako přizvukovali, tak jsem vybrala nějaký téma, o kterým se jako moc nemluví. Flákla jsem ho tam a teďka jako všichni samozřejmě z toho byli úplně paf a s těma lidma jsem se tam jako dohadovala. A tomu se spíš říká jako flaming, takže jsem byla spíš jako flamer, takže já se jako rozhodně nepovažuju za hejtra. Nepovažuju se ani za nějakýho trola, ale jako myslím si, že jo, jako jsem člověk, prostě, který se rád účastní nějakých diskuzí, který by se mohly vyhrotit. Prostě jako jo, baví mě to a baví mě to prostě i z toho důvodu, že se dá tak nějak jako víc diskutovat, než když někomu dokola budu psát, že jsem měla hezký video, je, to mi to tak sluší. Prostě jo, když mě někdo opravdu nadchne, tak mu to napíšu. Ale když někde vidím něco, čeho bych se mohla chytit, co mě třeba nějak zajímá nebo tak a je to i negativní, tak se do toho ráda pustím. To je pravda. Ale myslím si, že jsem spíš takovýhle jako flamer. Jen mi nepřijde fér, že ostatní musí tolerovat tebe a tvůj způsob jednání a ty netoleruješ to stejné u jiných. To bych neřekla, jako, že je pravda, jako já to toleruju, já proti tomu nic jako nedělám, já to maximálně okomentuju, takže jako já to toleruju, ale mám na to svůj názor. A pak tady píše teda, to už je pro mě taková smršť teda, která jako to mi přijde, že se snad tady jako slečna nebo paní, já nevím, až skoro ztrapnila, teda podle mýho názoru. Například já si myslím, že je naprosto v pořádku mazat negativní komentáře a blokovat negativní lidi. Jo, tak to by se dalo jako ještě pochopit, kdyby to bylo opravdu jako vyložený hejtrování, kdyby to byl člověk, prostě, který po každý přispěchá k tomu videu, prostě dá tam palec dolů, což člověk jako stejně neví, že to byl on, ale kdyby tam šup prostě přispěchal dát nějaký hnusný koment a pak přišel na Facebook a dal tam hnusný koment, tak tam bych pochopila, že člověk prostě chce vymazat nebo blokovat takového negativního člověka, protože to opravdu není jako nějaký přínos, prostě to vám nic nedá, prostě to je jenom člověk, jako který opravdu jo, si musí rejpnout. Já nevím, kdybych tam měla nějakýho takovýhleho zarputilýho hejtra, prostě který po každý píše to samý a nemá to ani hlavu a patu, tak bych možná reagovala stejně. Ale jako, jak to pokračuje, jo? Já třeba konkrétně na svém kanále nic takového netoleruju. Ano, mám sluníčkové odběratele a sluníčkové komenty, protože to dělám pro ty, kterým se to líbí a pro které je to inspirace a ti ostatní mě nezajímají a nepotřebuje a nepotřebuje ani žádnou konstruktivní kritiku, ani žádnou kritiku. Tak to už jako mně přijde fakt jako přes čáru, tak já si myslím, že prostě člověk, když dělá nějaký videjka na YouTube a jsou tam prostě k dispozici ty komentáře, tak prostě člověk přece může napsat nějaký svůj pohled na věc, i když není pozitivní. A hlavně člověka, ten člověk může zajímat, i když s ním zrovna extra nesouhlasí, i když se mu zrovna extra to videjko nějak nepovede. Prostě ten člověk jako tu tvorbu dělá a hold jako se to dostane jak k těm lidem, jako který budou volat hurá, o, ty jsi tak úžasná, a hold se to dostane k lidem, který takhle juchat nebudou. Tak to prostě je, ale myslím si, že je strašně pokrytecký jako nerespektovat jako takovýhle komentáře a vyloženě říkat, jako, že je nepotřebuju. Samozřejmě, že to je jako každý
jeho postoj. Ale myslím si, že to je takový dost dětinský, no. Že myslím si, že když se dostanu na takovouhle nějakou YouTube scénu, tak hold musím počítat s tím, že mi hold někdo napíše nějaký negativní komentář a že prostě moje video se takhle dostane k někomu, koho to nějak jako prostě nezajímá a má pak potřebu to napsat, jako jo. Nepotřebuju ani žádnou konstruktivní kritiku, ani žádnou kritiku, tak to se mi zdá jako prostě vyloženě hloupý. Jo, tak já si myslím naopak, že kritika může člověka strašně posunout, jako mě naopak vůbec nebaví prostě u jiných youtuberek takový ty komentáře, ale ty jsi tak úžasná, já ti tak miluju, to by to zase tak sluší. Jednak jako tomu nevěřím, já si myslím, že ten člověk pak už toho člověka naprosto nekriticky zbožňuje, ale není to objektivní názor, nebo on je to vždycky jakoby subjektivní názor, ale myslím si, že ta kritika k tomu patří a myslím si, že ne vždycky se každému všechno povede a myslím si, že to naprosto v pořádku, že se to tomu člověku nepovede, tak hold, jednou to vyjde, jednou to nevyjde. A myslím si, že je naprosto v pořádku tomu člověku říct, hele, tohleto jako nebylo úplně ono. Neříkám, já jsem člověk, který jako nemusí kritiku, jo. Jako já jsem cholerik a upřímně jsem i docela vztahovačný cholerik. V podstatě až v posledních letech se snažím se sebou nějak pracovat, abych se všechno tak nebrala. A abych jako nebrala určitý věci na sebe jako útok. Ale myslím si, že v tomhle tom mám jako celkem jasno, že jsem hold prostě šla na ten YouTube s tím, že někomu se líbit budu, někomu se líbit nebudu. A hold mi někdo napíše kritiku, ať už konstruktivní nebo nekonstruktivní. Když je to prostě opravdu nějaký hejter a napíše mi kritiku, prostě jako vypadáš jak píča, no tak já nevím, tak jako tam bych pochopila prostě, že to lidi blokujou. Možná, že bych to taky zablokovala, já jsem většinou člověk, který spíš jako lidi nějakým způsobem setře, když se nedá pokoj, pak bych to asi zablokovala, ale z toho důvodu, aby to nečetli ostatní lidi, protože lidi jako většinou ty sprostý slova jakoby odrazujou, nevím, ale prostě konstruktivní kritiku já naprosto přijímám. Neříkám, že skáču 3 metry vysoko radostí, že jako mi někdo zkritizoval video, na kterým já jsem třeba dělala, já nevím, nějakých 6 hodin, jako to určitě ne, jako naopak si řeknu, jako doprčit, tyjo, nepovedlo se mi to, no to vám teda radost, to jsem s tím strávila takovou dobu, ale jako rozhodně jsem radši, když mi ten člověk napíše, hele, tohle se ti moc nepovedlo, takhle bys to příště nemusela dělat, nebo tohle to ti neslušelo a dá mi prostě třeba jako nějaký tip, nějaký ten svůj pohled jako na věc, než jako abych říkala, že mě žádná kritika nezajímá, já to dělám nejlíp, jo. Tak to mně prostě přijde fakt strašně smutný. A co dál? Bez pardonu vytěsňuji všechny negativní lidi ze svého života a věř, že je mi to dobře. Jako jo, to chápu, jako vytěsňovat negativní lidi ze svého života, takový postoj celkem chápu, protože jako přece jenom, když vás ovlivňuje někdo negativně, tak potom na vás jako zbytečně jdou nějaký depky a když je to člověk, jako který má za každou cenu prostě nějakou potřebu do vás trejpat a ať máte z čehokoliv radost, tak on vám ji zase zkazí, tak jako to se nedivím, jo. Tak jo, takový člověka bych taky jako ze svého života vytěsnila, ale pokud je to člověk, který mi hold upřímně řekne svůj názor, který se mi třeba jako vždycky nelíbí, tak tam nevidím ten důvod. Naopak si myslím, že kamarádi jsou právě tehdy kamarádi, když nám umějí říct hezky i to špatný. A to bez ohledu na to, jak slušně to kdo napíše. Nelíbí se ti, nekoukej a jdi dál. Jako, já nevím, jako to mně přijde prostě jako strašně sprostý. A je to vlastně jedna z nejsprostších hlášek, jako kterou jsem takhle na YouTube od youtuberky slyšela. Protože, jako, když je doprčit jako od toho člověka, chci přijímat hezký komenty, jako chci od něj přijímat ty lajky, chci od něj přijímat, dejme tomu, nějaký třeba sdílení na Facebooku, tak doprčit bych měla mít tu slušnost a přijmout od něj i ten negativní komentář. Jako já třeba, když to vezmu konkrétně s Monberg Vienou, tak já ne, že bych jí psala nějak hodně nějakých jako pozitivních komentářů. Já jako všeobecně jsem člověk, který ty komentáře zase až tak moc nepíše, to se jako přiznám, že já nevím, jako prostě já radši diskutuju prostě a většinou ve mně diskuzi vyvolá něco jakoby negativního, ale snažím se psát i hezký věci. Jo, ale prostě když to vezmu konkrétně s tou Monberg Vienou, tak já jsem jí teda napsala nějaký hezký komentář, já jsem jí lajkovala videa a najednou jí napíšu slušně negativní komentář a jdu do prčic. A teďka jako nejde o to, jako že by prostě jsem byla jako nějak strašně jako z toho v prdeli, z toho, že nemůžu psát jako k Monberg Vieně komentáře, jako tak to není, já to dávám jenom jako příklad, mě to jako víceméně šumák, už já už jsem si obrázek udělala, mě to stačí. Ale spíš mi přijde sprostý to, že takovýhle člověk s takovýmhle názorem, nevím, jestli si to uvědomuje nebo neuvědomuje, ale zablokuje člověka, který mu prostě napíše negativní komentář, protože už není vítaný,
A jako, co když ten člověk opravdu lajkoval jeho videa, co když sdílel jeho videa, co když do té doby dával tipy kamarádům, ať se na toho člověka podívá, a teďka jako jednou napíše nějaký negativní komentář a prostě už není vítaný, protože slečna tady, nebo paní tady nesnese kritiku, jak jakoby konstruktivní, tak nekonstruktivní. Jako mně se to zdá vyloženě sprostý a takovejhle člověk by si spíš měl u toho videa vůbec zablokovat komentáře, když už chce teda natáčet, aby opravdu nepřijímal ani ty dobrý. Protože jako přijímat jenom dobrý komentáře se mi zdá opravdu jako sprostý. Neříkám, vždycky samozřejmě potěšit ty hezký komentáře, ale myslím si, že kritika opravdu může posunout dál a myslím si, že ten člověk, prostě, který vám věčně lajkuje videa, a nebo vám je nelajku, ale prostě kouká na vás, prostě a jako má vás třeba rád, ale jednou mu vám chce napsat hold něco, s čím úplně nesouhlasí, tak já si myslím, že na to má prostě právo. A člověk, který je schopný přijímat jen to hezký a není schopný přijmout jen to špatný, nemá nárok na to hezký. To je můj názor. Kterou znám osobně a co o ní říkáš, není pravda. Jen se ti to dotklo, že tě blokla, aby si ji nadále nenegovala den a já bych udělala to stejné. Neměla bych náladu se s tebou přijít. V momentě, kdy kritizuješ, už nejsi přínosem a tam jdeš s kolavem. Prostě říkám, jako mě se nedotklo vyloženě to, jako že mě jako blokla, teďka ji nemůžu psát komentáře, teď bych z toho jako nespala, jako tak to opravdu není. Já jsem jako víceméně byla spíš překvapená, protože jsem koukala na Montbergvienu a zdálo se mi prostě opravdu jako taková rozumná ženská, jako prostě už má něco za sebou, přece jenom jí 40, nebo přes 40, já teďka nevím. Měla tam nějaký videjka i jako na lepší náladu, jak proti depresím a tak, a víte, že jako já tím docela trpím. Že já jsem se na ní ráda koukla a přišlo mi to, že to má jako takovou hlavu a patu a přišlo mi to prostě takový fajn, jo, a teďka opravdu já jsem sledovala jako docela často ty její videa, vždycky jsem si tady něco dělala nebo jsem vařila, koukla jsem se na ní, takže v podstatě ze mě měla i nějaký to zhlídnutí a potom jí jednou napíšu fakt velmi slušně nějakou kritiku na její líčení a ona mě blokne. Tak to je právě ten případ, o kterém jsem teďka mluvila, že vy toho člověka svým způsobem podporujete, ať už aktivně nebo pasivně, a jednou prostě ho takhle okomentujete a on vás jako blokne. Tak jako fakt to není tak, že já bych jako se z toho tady hroutila, ale přijde mi to prostě sprostý, no. Tak nějak jako si říkám, jestli ty lidi vlastně dohlížejí takhle jako daleko, jo, že to může být třeba takhle. Nevím, možná, že to nezajímá, prostě otravuju den, tak mám jako smůlu. A to, že teda jako Lara jako ve skutečnosti takováhle není, jak jsem říkala, jako to už je snad po druhý nebo po třetí, co tohle to čtu, a musím říct, mně je to jedno. Mně to fuk, prostě mě zajímá, jak se Lara nebo Montbergvienna prostě chová ke mně. Jo, a jestli na všechny jako jiný lidi je hodná, tak je to strašně fajn, já jim to přeju, ale ke mně se zachovala jak pinda, prostě a mě jedno, jakože jako na ně je hodná. Prostě podle mě je nějaká a jako jestli taková není, tak jako smůla, třeba měla byl bejden, mohla mi klidně napsat, ale jako prostě mě to je jedno, jako já mám prostě svůj názor, oni mají svůj názor, já jim to přeju, že s ní mají dobré zkušenosti, já hod nemám. Doufám, že moji výjimečnou konstruktivní kritiku přijme s nahledem a něco si z toho i vezmeš, když jsi na kritiku jako odborník, tak no, jako vzala jsem si tohleto, prostě myslím si, že jsem tak nějak jako vysvětlila teda o co jde, samozřejmě, že z komentáře jsem si něco odnesla. Ty dobrý věci, ty špatné věci, no a jinak nevím, no, co už bych o tom řekla, to je asi jako úplně všechno. Snad jsem se k tomu nějak jako srozumitelně vyjádřila, víc bych to asi nerozmazávala, každopádně jako všeobecně, když takhle youtuber prohlásí, že jako jakmile jako člověk někoho zkritizuje, prostě když je to konstruktivní kritika, tak jde z kola ven a je nežádoucí, tak mi přijde bez pardonu to nejblbější. A to nejsprostší, co jsem takhle od youtubera slyšela. Takže tak. No nevím, kolik toho teda stihneme, ale mám tady ještě jeden komentář, tak uvidím, jak se zase rozkecám. Je to teda k videu, kde jsem se vyjadřovala k mýmu postoji vůči matkám a dětem. Takže tam jako proběhly nějaký ohlasy, myslím si, že veskrz jako docela pozitivní, což jsem byla docela překvapená. No a jeden je teda takovej jako negativní, nebo je tady víc možná, se ještě kouknu. Ale napsala mi ho tady Martina a Brixela a tý jsem teda taky slíbila, že odpověď bude ve videu, takže teďka jako plním. A napsala mi teda, no nedivím se, že máš tak málo odběratelů, když pronášíš takové keci.
Tohle by si směla nechat pro sebe. Ty matky mají v hlavě jen ty děti a je jim uprdele, že to někomu vadí. Většinou pubertěčkám, jako jsi ty, záleží mi jim na těch dětech. A to dítě tolik kolikrát ani nejde utěšit. No, je to tady napsané tak nějak jako všelijak, ale tak snad jsem to nějak přeložila. Takže co k tomu dodat? Já si myslím, že tohle je komentář, který mluví v podstatě za vše. A vlastně k tomuhle tomu komentáři už jsem se jakoby vyjadřovala k tomu v tom videu, jako jo. Že jako hláška teda, ty matky mají v hlavě jen ty děti a jim uprdele, že to někomu vadí. No tak jako o čem jsem jako v celém tom videu jako mluvila? Prostě tam jsem mluvila o tom, že některé maminky hold jako nebejvají zrovna moc ohleduplný vůči svýmu okolí. A pak teda jako nastávají situace, které nám jsou asi docela nepříjemné a myslím si, že prostě i ty maminky, jako který porodějí a jako to dítě je pro ně celý svět, by si měly prostě pořád uvědomit, že my dítě teda jako dejme tomu třeba nemáme nebo máme, ale odrostlí a rádi bychom pořád stejný nějaký komfort, prostě když jdeme třeba nakupovat nebo jdeme někam ven, jako jsme měli předtím a jako kvůli tomu, že oni mají teďka dítě, jako přece to neznamená, že najednou nemusí brát na nikoho ohled a najednou bychom je měli stavět na piedestal a oni můžou všechno a my nic. Jo, takže to si myslím, jako, že tenhle ten komentář opravdu je přímo jako tenhle ten případ, jako myslím si, že z téhle holky teda vyroste asi něco podobného, protože jak jsem říkala, podle mě to chování těch matek jako je hodně často i prostě o lidech, když člověk je bezohledný, ještě než má dítě, no tak pak bude holk bezohledný i po tom, co bude mít dítě. Takže pubertěčka teda pobavila, to je dobrý, no a záleží mi na dětech, jako jo no, tak mě taky jako záleží na nějakých lidech okolo, záleží mi na mě, záleží mi na mých psech, ale prostě hold, jako nežiju tady sama, žiju tady se mnou i jiní lidi a hold prostě nějaký ohled musím brát. I když se mi to vždycky nelíbí, tak hold musím, no. Takže jako na tohle bych asi odpověděla tak, že tohle je opravdu klasický případ toho, o čem jsem mluvila. No, takže tohle to bylo takový zahřívací kolo z tohoto formátu komentuješ, odpovídám. Upřímně řečeno, mě těch hejtů zase až tak moc nechodí. Asi jsem špatný youtuber, protože každýho youtubera samozřejmě utváří i hejtři a já jich sakra jako na potvoru moc nemám. No, takže já se budu těšit někdy u dalšího dílu. Možná, že příště to nebude třeba jenom o těch negativních komentářích, ale že pak vyberu i nějaký třeba pozitivní, anebo nějaký třeba na zamyšlenou, třeba nějaký vaše zkušenosti právě z těch případů, o kterých já mluvím, tak když tak dejte vědět, jestli byste o tohle měli zájem, že bych teda přečetla prostě nějaký komentáře, nějaký vaše, který jste mi napsali, nějaký vaše příběhy třeba, na který já už jsem odpovídala pod těma videama, ale že bychom to takhle jako ještě rozebrali třeba jako nějak společně, tak mi dejte vědět. No a já se budu těšit do dalšího videa. Čau!